Tak co jsi zjistila? Jdeš právě včas, Leo. Zvíře na naší zahradě je letucha malajská. Také se jí někde říká létající lemur. Ve skutečnosti však nelétá, ona klouže. Letucha má kožní bánu, která se jí táhne od krku přes všechny čtyři končetiny. Říká se tomu patagium. Díky této bláně může letucha dlouho klouzat vzduchem ze stromu na strom v deštném pralese, kde žije. Dokáže se sklouznout i 100 metrů, aniž by ztratila výšku. Páni, to je fakt super! Letucha malajská se vyskytuje v deštných pralesích některých zemí jihovýchodní Asie. Živí se pouze listy, květinami a ovocem. Mimochodem, letucha, kterou si našel, je mladá. Mládě letuše trvá 2 až 3 roky, než doroste do plné velikosti a může klouzat sama. Zřejmě se zrovna učila létat, když se srazila s tvojí váštovkou. Obyčejně matka letucha nosí svá mláďata při cestách po deštném pralese na sobě. Tahle mladá letucha ještě neumí dobře létat. Musíme ji vrátit do deštného pralesa k mámě. Přidejte se k nám. To je skvělý nápad, Leo. Uvidíme.